Dobrý den. Jsem Tomáš Důvěryhodný ze společnosti Dobrá korva, neboli Dobrá korona vakcína. Rádi bychom vám dokázali, že se našeho očkování opravdu nemusíte bát. Seženeme proto jednoho dobrovolníka, na kterém si předvedeme, jak vše probíhá. Očkování proti covidu! Injekce zdarma pro všechny! Testováno na dětech! Asi bych měl být serióznější. Vezmu si mikrofon. Dobrý den, pane. Očkujeme zdarma proti koronaviru. Neměl byste zájem? Ani náhodou. Nenechám do sebe cpát nějaký jedy. Ještě by mě to zabilo. Ale naopak. Nedávno jsme naší vakcínou dokonce oživili prezidenta. Já používám roušku. Dobrý den, pane. Nechcete se nechat naočkovat proti koronaviru? Maminka mi říkala, že si nemám od cizích lidí nic brát. Dobrý den, pane. Očkujeme proti koronaviru. Máte zájem? Ne, já jsem slyšel, že je to celý uměle vytvořený. Bill Gates na dovolený v Číně souložil s netopíra z luskouny. A potom se to pomocí 5G sítě rozšířilo do úplně celého světa, aby se teď pomocí očkování všem lidem implantoval čip, se kterým je pak bude Microsoft ovládat. Prosím vás, je vám jasný, že jsou to všechno jenom nereální konspirace, ne? Pojďte se do laboratoře a přesvědčte se sám. Když mě tak nedáte. Ach, pojďte dál. Odložte si a jako doma. Tak, tady pečeme raka. Tady vaříme vakcínu na AIDS. Ta potřebuje ještě trochu sušených embryí. Tak, no a tady je covid. Pojďte, přivoňte si. A tamhle máte co? To je jenom guláš. Tak co, už jste klidnější. A víte, že jo, když to takhle člověk vidí na vlastní oči. Tak paráda. Tady mi ještě podepište, že v případě úmrtí bude vaše tělo použito jako krmivo pro psí útulky a můžeme začít. Tak, sundejte si kalhoty, vystržte na nás zadeček a přiletí včelička. Sestři, injekci! Radši mu dáme koňskou dávku. Hurá! Vemko se to kontroluje! Použij 5G! Nefunguje to! Volej rychle šéfa! Jsem Ashtar Sera z vesmírné flotily vakcinačních lodí. Pomůžu vám. Jdu do prdě. Hello boss, we have been founded. Vakcína. Of horse. Máme ho připojit Windows a nahrát aktualizaci. Kde mám USBčko? Tady. Tak co? Všechno v pořádku? Vypadá to, že jo? Jenom se mi asi rozepla košile. Ještě počkejte, že jste byl tak odvážný, tak máte od nás 0,5% slevu na Microsoft Office a obrázek. Ha, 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 ha.